celém univerzu panuje řád a ten by bez předchozího plánu možný nebyl. Znamená to, že je vše předem dané? Vždyť máme svobodnou vůli. Jak je to tedy? Původní boží plán chtěl, aby bytosti, které úspěšně absolvují zkoušky, se staly dokonalými a tak se podobaly Bohu. Ovšem, mají svobodnou vůli a mohli se rozhodnout tento záměr nerespektovat. Většina současných lidí na Zemi zvolila druhou možnost, a proto zde tento jednoduchý původní plán nemůže působit. Aby odpadlé bytosti nalezly cestu domů, byl vytvořen ozdravný a osvobozující plán. Po Ježíšově aktu záchrany byla vytvořena možnost postupného vzestupu pomocí opakovaných životů, reinkarnací, a to jak na Zemi, tak na jiných vesmírných tělesech. Pro konkrétní bytost pak byl s ohledem na konkrétní zátěže a s jejím souhlasem vypracován individuální životní plán. Obsahuje v hrubých rysech povinné inkarnace na různých stupních. Po ukončení každé inkarnace se v jemnohmotné sféře hodnotí, do jaké míry byl splněn a kde je nutná náprava. Nejedná se o zkostnatělý princip, protože člověk má svobodnou vůli a může mu být vlivem dobrého duchovního vývoje počet inkarnací snížen, či naopak kvůli nedostatečnému růstu navýšen. Základem je uvědomění vlastního životního úkolu. Zatímco obyvatelé vyšších světových stupňů znají důvody své inkarnace, převážná většina pozemských obyvatel o tom nemá ani tušení. Hmotný mozek si dřívější bytostné formy nepamatuje a navíc hledání smyslu života brání negativní síly. Dokonce se stane, že na Zemi atakům negativních sil podlehnou dosud neodpadlé, vysoce inkarnované světelné bytosti a vpletou se do kola znovuzrození. Stalo se to Buddhovi, Petrovi, Františku Xaverskému. Většina lidí Země je silně zatížená a opakovaně padá na pozemskou úroveň. Zátěžemi vznikají nevhodné stereotypy a ty se pak v dalších životech mají odstranit. Délka pobytu v nadzemských sférách je různá. Zprvu se bytost pročišťuje, promývá od následků pozemského bytí. Pak se fluidální lidé ve velké duchovní škole připravují na budoucí pozemský život. Vyšší bytosti světla, takzvaní mentoři, je seznamují zejména s působením negativních sil, s nebezpečími, která na ně čekají. V první až třetí sféře čtvrtého astrálního kruhu, ze kterých jsou ještě povinné pozemské inkarnace, působí vedle vysokých světelných bytostí také bývalí vyspělí příbuzní fluidálních lidí. Adept na inkarnaci je seznamován se svým životním filmem,
až pochopí, kde chyboval, kdy se zatížil a spoutal s druhými. Jsou mu také ukázány úspěchy, kterých dosáhl. Na základě toho a se souhlasem dotyčného je vypracován nový plán inkarnace a navázáno spojení s budoucím duchovním průvodcem. Dojde-li k tomu, že fluidální člověk se zbavil všech zátěží a napravil chyby, pak je mu doporučen z plánu lidského osvobození a ozdravení vyšší duchovní úkol. Protože se v nadzemí nevyskytují překážky od bytostí temna, pak pokud má pevnou vůli, může se zde zatížená fluidální bytost intenzivně připravovat a školit. Vše, co existuje na Zemi, se nachází v jemnohmotné podobě také na onom světě. Dříve než se cokoliv promítne v podobě činu na Zem, existuje to již dlouho předtím na onom světě. Ve fluidálních sférách je možná zkušební fluidální inkarnace, ovšem během ní vědomí bytosti není tolik omezované negativními silami. Bytost, která se chce inkarnovat, pomáhá embryu v ženě vytvářet orgány, odpovídají duchovní individualitě bytosti. Působením méně vyspělé duchovní bytosti se proto z embrya vyvine hmotné tělo odpovídající kvality. Po porodu se smysly a orgány bytosti zcela identifikují s hmotnými. Pak nastupuje výchova a vzdělávání, díky nimž začíná člověk přemýšlet a chovat se. Vzdělání je důležitý faktor. Proto se kvůli němu v plánu inkarnace volí rodiče a možnosti vzdělávání. O tomto člověk západní civilizace málo ví. Netuší, že on sám se na životním plánu podílel, že existoval před pozemským životem. Vše přisuzuje buď neměnému osudu, genům, hvězdám nebo shodě okolností. V hrubých rysech plán pozemského života obsahuje tyto uzlové události. Dobu narození, tělesné zvláštnosti, některé nemoci, rodiče, sourozence, setkání s partnery a s lidmi potřebnými ke splnění společných úkolů či vyřešení vztahu. A ještě je stanovena doba pozemské smrti, která ve výjimečných případech může být buď odsunuta, nebo zkrácena. Život může být prodloužen například za zásluhy v práci na vinici páně, zkrácen při hrubých přestupcích, promeškaném duchovním vývoji nebo svádění jiných bytostí. Tak láska Boží chrání před propadem. Vše ostatní si člověk svojí vůlí určuje sám. Základním smyslem života je dojít blíže k Bohu. Jedná se o cestu zkoušek. Uzlové body života jsou dílčí zkoušky a pozemská smrt maturitou. Jen na člověku záleží, zda své povinnosti splní. Kdo ve zkoušce obstojí, může se na onom světě a později ve vyšších sférách vzdělávat dál do doby, než dosáhne konečného cíle, dokonalosti. Stavební mistr přeci také načrtne v hrubých rysech plán, podle kterého se bude stavět dům. Neobsahuje podrobnosti, pouze hrubé rysy. Stejným způsobem je ve jménu Boha určen
hlavní směr života. Samotná výstavba je ponechána svobodnému rozhodování člověka. Někteří lidé na svůj osud naříkají, netuší, že je dostihl zákon příčiny a následku. A teď uslyšíte něco důležitého. Není pravda, že je nemilosrdně žádáno o nápravu v plné síle, v poměru 1:1. Protože ti, kdo žijí láskou k Bohu a bližnímu, zákon zakoušejí ve slabší formě. Bůh totiž netrestá, naopak, on promíjí. Ovšem člověk musí udělat k němu první krok, tedy odpustit svým sourozencům.